taky. Ham? Viktorko, ham? Budu taky papa. Už ne? Ty máš palačinku. Ham? Mám Mňam, mňam, papečku. mňam, mňam. Táto, ham. To je dobrota. Mňam. Ham. Už to začíná. Co je to? Ham. Nešte. Ale nekřič, Daninko. Nešte. Ty když křičíš, tak Viktorka pak mňam, Já ti to spapám. Papám. Viktorko, já ti to spapám. Mňam, mňam, mňam. Mňam. Už začíná boj. Ham. Jsem mu sypal salát. Ham, ham, ham. To nemůže. Ofi. Tak už to stopí. Stačí.